Když máš plnou hlavu online výuky. Já padla to stejný. Všichni známe ten pocit, když sedíme nad učebnicí plnou sloupečků slovíček a horečně se snažíme natlačit si je do hlavy na zítřejší test. Ono to ale moc nefunguje. Chtěli jsme dětem ukázat způsoby, jakými se můžou slovíčka učit i bez mučení. Jedním z nich jsou anglicko-české omalovánky, které jsme prvně vytvořili a ukázali jim, jak si vytvářet vlastní. Tak já jsem se naučila slovíčko made, jako služka. Já jsem se naučila slovíčko dog. Myslím, že jsem říkala forced. No a já jsem se naučila slovíčko beam. Tady vzadu, což je stojací tram. Jak si vytvořit vlastní vzdělávací omalovánky, chceme ukázat i vám. V popisku videa je odkaz na malý dáreček, který jsme si pro vás připravili. Je to PDF s omalovánkou a postupem na výrobu vlastních. Pěkně krok po kroku. Podívejte se, jak krásně to zvládly holky od nás angličtiny. Super, ty tam máš hromadu těch umělců, to je skvělý. To je opatlanej. Jako to jsem já. Vlastně je tady takový jakoby stojan s plátnem, kde je napsaný I love art. A vlastně je tady kamera, protože jsem v živém vysílání, jak maluju přesně tady ten obraz. A jsem tady já, mám tady ten umělecký, ten držím štětec a tak dále. Tak já se vás napřed zeptám, jestli z toho prvního řádku znáte nějaký slovo? Já? A jaký? Teda myslím, že little. A co to může znamenat? A happy. Little a happy. No, little. Happy. Znamená buď malý nebo hvězda. Hvězda spíš. Malý. Hvězda je star. Jo? Když jsem byla malá, vždycky mi všichni říkali, že se nejlíp anglicky naučím posloucháním písniček. A já poslouchala, ale vůbec jsem jim nerozuměla. A spíš mě to zvádělo k tomu vytvářet vlastní slova nebo fráze. Děti samotné za námi přišly s tím, že by se rády naučili zpívat písničku, kterou jsem jednou hrála. Tak jsme do toho skočili. Po hlavě. A společně začali texty písně překládat a vyslovovat tak, abychom jim rozuměli. Učili jsme se pomocí hudebky. No, tvoření zůstává tvoření. A slovíčka se dají učit na 100 způsobů. Meďo! Every little cell in my body is happy, every little cell in my body is well. Super! Všichni se rádi učení nějako zvláštníme. Nejlepší způsob je udělat si z něj hru. Třeba Pexeso, tak jak jsme to udělali my. Každý z nás si nakreslil sadu obrázků a anglických pojmů k nim, jako třeba obrázek domečku a k němu text house. S těmito kartičkami se dá hrát nejen Pexeso, ale i taková online hádací hra. Jeden vždy ukazuje obrázek a ostatní hádají anglické slovíčko. Další variace na tuto hru, kterou občas hrajeme, je ukazování si navzájem předmětů a hádání jejich anglických názvů stejným způsobem. Tak já mám jedno slovíčko. Elefant. Elefant, super. Scissors. Scissors. Fair. Un, ano, přesně. Buddy's happy ears, buddy's well.